OKTAGON se vrací zpátky na Slovensko, kde se představí to nejatraktivnější, co domácí scéna nabízí. Šampion lehké váhy Ivan Buky Buchinger. Návrat Gábora Borároše. Bratislavský diamantový čávo Robo Pukáč. Šampion výzvy Samuel Pirát Krištofič. Ženský supertalent Monika Chochlíková. A když na Slovensko, tak rovnou na Nepelu a s fanoušky. Yeah! 11.9. Bratislava. Lístky v síti Ticketportál a živě na oktagon.tv. Na stejném turnaji prohráli před půl rokem a nyní se oba borci vrací, aby pouze jeden z nich našel vykoupení. Zkušený postojář a evropský šampion v thaiboxu Dano Hromek. 50 zápasov Muay Thai a K1. MMA zatiaľ 2-1. No veľmi dobre si ho pamätáme, keď na OKTAGONE 14 porazil Igora Daniša. Je niekto ďalší, na koho by si měl v OKTAGONu chuť? Nebudem mať drzú a sprostú hubu. To je jedno, pripravím sa na hocikoho. Dano sa zmenil vlastne naozaj veľmi veľa od posledného zápasu, lebo nerobí dlho MMA a proste naozaj veľmi rýchlo rastie, učí sa tie techniky na zemi, takedowny, obrany. A vieme, že jeho zbraň je proste stand-up, lebo je thaiboxer. Trénujeme stále komplexne a tvrdo, čiže proste možno som trošku viac pracoval na mojich tých nedostatkoch, ale na tom pracujem stále vlastne, lebo stále sú to moje nedostatky, to zápasenie, celkovo tie prechody na zem a tak. Nepovažujem ho ako nebezpečného supera. Václav Holota, mimoriadne nebezpečný bojovník, ktorý všetky svoje zápasy ukončil pred limitom. Zo skore 4-1 nastúpil do svojho tretieho zápasu v OKTAGONE. Všetko podriadil svojmu snu stať sa úspešným a profesionálnym bojovníkom MMA. A jeho největší výhoda bude určitě jeho zkušenosti, protože když já jsem začínal s bojovými sportama, tak on už sbíral tituly. Čekáme, že zápas bude odehrávat jak v postoji, tak na zemi. A očekávám, že upřednostním svoji komplexnost. Myslím, že Dano dostanu na zem a tam ho nějak utáhnu. Ve vzájemném zápase se můžeme dočkat čehokoliv, ale jedno je jisté. Vylepšené verze obou bojovníků nám určitě přinesou skvělý duel. No, tak ako prvý nám nastupuje zástupca trnavského gymu Daniel Hromek, ktorý svoj poslednom zápase prehral. Prehral s Fajkom, čo je tímový kolega jeho dnešného supera. No a ja som pred týmto zápasom extrémne zvedavý, ako sa zlepšil v tej práci, čo sa týka takedown defensu a nejaké práce na zemi, pretože v podstate svoj posledný zápas prehral tým, že bol hodený na zem a nedokázal sa postaviť. Nebol to zápas nejak divácky moc atraktívny, ale Fajk si od zápasu to, čo potreboval, eliminoval v podstate Hromekové najväčšie zbrane, teda stand-up tým, že ho dal na zem a myslím si, že niečo podobné si dneska na ňo pripraví aj Václav Holota a uvidíme, ako si s tým poradí Hromek. Ptal jsem se Vaška vlastně v rozhovoru na MMA Letem světem. Mimochodem děkuji za vaše hlasy v rámci podcastu roku. Jsme nevyhráli, jsme poraženi, ale skončili jsme pořád první desíce, což si myslím, že je fantastické. A je to druhý podcast mezi sportovními, ale to teď není důležité. V každém případě Vaška jsem se ptal, jestli bude ten zápas aspoň nějakým způsobem postojí, protože ten postoj má silný, ale pak přijde do zápasu, jako kdyby mu tolik nevěřil a říkal, že ano, že by to chtěl zkusit. No ale proti evropskému šampionovi thaiboxu nejsem si jistý. Uvidíme, Dan Hromek má, přijde mi, že tě úvodné minuty tých zápasov má také pomalé, tak to majú aj tí thaiboxery nejak vžité. A naposledy tu Attila po ňom zjapal, nech sa prebere, nech sa začne hýbať.
čo sa mu nepodarilo v podstate. Tak uvidíme, dnes som na to zvedavý, v dokrutke spomínal, že pracoval hlavne na tých nedostatkoch, a to je takedown defense a nejaké vstávanie a práca na zemi, a myslím, že dnes tam bude preverený. Musím říct, že už jsem dlouho neslyšel tak dobrou nástupovku. No, abych sklidil tu klec a pustil tady apokalypsu. Tak zase príhodná v tomuto priestoru, ktorý tu zažil už množstvo takých akcí. A tohle bude taky party mezi Hromkem a Holotou. Jen připomínám, jestli si myslíte, že jsme vám zapomněli vypnout přenos na prelims. Tak ne, jakmile řekne rozhodčí fight, tak to zhasne, takže utíkal bych už teď řešit Octagon TV. Václav Holota, který má obrovský sen a podřizuje mu naprosto vše, stát se šampionem, být mužem, který vydělává čistě MMA, přestal vlastně učit ve škole, teď už jenom nějaká ta práce osobního trenéra, ale jinak říká, se ani na fotbal nedívám, radši 2 hodiny studuju nějaké techniky. Je možná, někteří by řekli, až příliš fokusovaný na tu jednu věc, a to občas samozřejmě může uškodit, ale věříme, že to není Vašku případ, že to je prostě jenom ten profesionál typu Zdena Chary, který si píše 25 let svých hokejové kariéry, prostě deník, do kterého zapisuje každý trénink, všechno, a když se pak někdy v sezóně necítí, tak se podívá do toho deníku, a když se cítil dobře, a začne dělat přesně to, co dělal v týdně, když se cítil dobře. V případě Zdena Charu už bych hovoril o encyklopedii. No. Má na to speciální místnost doma, kam ty deníčky ukládá. No ale teď k Holotovi. Měl to 4-0 a pak přišel Jungwirth. A Holota má před sebou podobné vykoupení, možná jako Bahník tady, který o tom mluvil a říkal, mám to v hlavě. A když jsem se Vaška ptal v tom rozhovoru, jestli to je zápas, na který se hodněkrát díval, který ho straší trošku ze sna, tak říkal, že ano, je to tak, nemůžu tomu prostě uhnout. Treba povedať, že Holota tam mal Jungwirtha snad v 3 alebo 4 submisiach úplně čisto chyteného. A nedokázal ho utiahnuť, čo v ostate možno ho tiež nalomilo, a nakoniec Jungwirth so svojím neskutočným kardiom ten zápas otočil a presvedčil bodových rozhodcov, že on sa stal tým víťazom. No ale dnes je tu nový deň, nový zápas, nový super a Holota je určite odhodlaný pripísať si víťazstvo na svoju stranu. A vidíme obaja pozitívne skoro. Holota veľký favorit na tým športe a uvidíme, ako sa s rolou tohto favorita vysporiada. Obaja sú po prehre, obaja chcú nabehnúť na víťaznú vlnu, ale veľkou pravdepodobnosťou sa to dnes podarí iba jednému a my sa maximálne za 15 minút dozvieme, ktorý z nich to bude. Dámy a pánové, čeká nás druhý zápas dnešního večera. Vším rozhodčím v oktagonu bude Petr Palej. 77 kg, tedy veltr, 3 kola po 5 minutách. Pojďme si představit oba muže. Nejprve modrý roh. 27 let, 187 cm, 77,45 kg na váze. Doxed, Bet, Spartacus, Fight Gym. Trenéři Attila Vek, Martin Minár a Roman Kolár. Má na svém kontě v MMA 3 zápasy, 2 vítězství, 2 KO a 1 jedinou porážku za Slovensko v modrém rohu. The Anonymous Daniel Hromek! Červený roh, 27 let, 184 cm, 77,45 kg na váze. Reinders MMA tým pod trenéry Andre Reindersem a Michalem Zubem Novotným. Má na svém kontě mezi profesionály 5 zápasů, 4 vítězství, 4 ukončení a 1 porážku. V Nerudově poháru za dluhopis.eu a dnes večer v červeném rohu také za Česko Václav Holota! Jestli chcete, podejte si ruce.
OK, pravidla oba dva znáte. Užijte si čistý, fairway, tvrdý fight. Hodně štěstí vám přeju. Zpět do rohu. Zviazanie. Tu Hromeka, pokus o takedown, uvidíme, či bude úspešný. To Hromek dobre bráni, ale Hromota bere pod seba a uvidíme, ako na tom Hromek zapracoval. Či sa dokáže postaviť, či bude aktívny z tej spodnej pozícii, alebo z toho vašak Hromota postraží a po prípade sa mu podarí nasadiť tam nejakú submisiu. A prvé časomíra, toho jsme si všimli. Ale není to teď úplně důležité, protože tu oficiální má. Oho! Časoměříš na svém stolku a teď Hromek zdarma přetočil tuhle pozici. Hlota byl dost nepozorný na zemi na své poměry. Hlota to ztratil velmi lehko, mal tam přitom obě dva haky, ale nekontroloval Hromeka rukami a ten sa dokázal pretočiť a ostal on v hornej pozície v garde. Uvidíme, ako tam bude pracovať. Hloto, viem, že tam je veľmi nebezpečný. Vie tam nasadíte submisie, má na to výbornú postavu, dlhé nohy. Zatvoreného Hromeka, ten dal krátky lákeť, ktorý prešiel. Samozrejme je to mistr loktu z tajského boxu, je fantasticky umí. Hromek si vstal, ale na té zemi zatím pôsobil veľmi dobře v tom gardu. S klidem pracoval na Hlotovi, zůstává ležet na zádech, absolutně neaktivní v tom směru, že by stával. Myslím, že mu přibyla ta nohavice toho tetování, ne? Že tam hodně přidal odposledně. Nemusím přidat, že nepamětám se, ale... No, už máme oboch borcov na nohách, uvidíme, koliko nám to v tom postoji vydrží. Myslím, že Dano Hromek se brát na zem nebude. Ale Hromkovi ten zápas zatím vychází dobře. Šlape mu přední, dobře to protočil na zemi, teď znovu, dobrá přední ruka. Hlota si tam nabíhá tak jako bez náznaku a tohle to Hromek vychytává, ty jeho poskoky vpřed. Tak pre Hromeka dobrý impuls v tom, že dostal sa na zem, dokázal sa z nej pretočiť, urobil tam sweep, dostal sa do hornej pozície. Čo sa mu predtým v podstate za 15 minút predošlo zápasu vôbec nepodarilo. A ta přední ruka chodí Hromkovi v podstatě ve 100%. Teď znovu zakročil. Hromka, ten si na to nedal pozor. Proval nic. Zůstal tam stát na obou nohách a Hlota ho bez problému dostal pod sebe a počítám, že po druhé z toho halfguardu už takhle hloupou chybu neudělá. Jako v prvním případě. No uvidíme, či se mu podali tu polohu lepší chytit. Hromek se dokázal natlačit na to pletivo. To je tam pozícii, keď sedí a Hlota bude potrebovať pod seba potiahnuť. Aby si tú pozíciu prešiel, ale Hromek sa výborne postavil. Ale stále je zviazaný cez ten pás. Teraz sa tam pokúša o ten underhook, čo by mohol Hlotovi rozviazať tie ruky. A zasa opäť sa dostáva on do hornej pozície a tam skúšal nejakú páku na nohu. Čo by ešte teoreticky mohla vysť, pretože ešte sú zatiaľ borci do suchy. A mohol by to tam chytiť. No a Hromek z toho uteká v pozícii, ktoré sme boli už na začiatku zápasu. Andrej Jandas křičí minuta, má samozrejme svoji časomíru, takže mu budeme věřit, že to plus minus takhle je. No, Hlota má v tuhle chvíli takovou zvláštní taktiku, kde by mu to vyhovalo, kdyby za ním Hromek přišel na záda. Dokonce na sebe mluví oba borci. Hromek je dostatečně aktivní na to, aby to Petr Bali postavil. A Hlota si nechá rozkopávat ty nohy, jsou to vlastně nepříjemné calf kicky. No a z
znovu postoj, ve kterém je Hromek samozřejmě zatím jasně lepší. Teď si dovolil low kick. Voda zkouší tlačit, dělat závěr. Ale znovu ta přední, si myslím, obrácený gard teď. Matěj Kůzník tady trošku připáleným čelem ze sluníčka. Křičí na Hlotu, aby se nerval. Tohle bylo na hraně, nic hrozného. Lehce to štrejchlo, můžeme pokračovat od klepánu posledních 10. Kroukovo kolo si myslím. No. Tak každopádne informácia z prvého kola pre nás je, že Hromek popracoval na tom vstávaní aj na tej defense, o tom takedown defense. A pekne sa pretočil, v druhom prípade ho... Počujeme si roh. Posloucháme roh Holoty. Párkrát si to vysvětlí přední rukou, pojď dlouhá přední, zadní a přední háček. Na tý země hříde se ta brdí. No, tak nepouštěj se s ním do těch přestřelek, to bylo asi hlavní, co jsem slyšel z hlasu Andreje Reindersa. Tak jsem na to zvědavý, jak to kolo bodovali rozhodčí. Kdyby to šlo na body, tak se na to budu soustředit, protože vlastně Hlota doručil dva takedowny, nicméně Hromek je poměrně rychle dokázal přetočit. Postoj bych řekl, že byl lepší a celkově mi v tom kole přišel lepší, ale těžko říct, jak to viděli bodoví. A hlavně ten druhý takedown podle mě ani nějak nebyl jeho prospech, protože Hromek ho hodně pretočil a dostal se na něho. On chtěl cez seba stavnout, ale nepodarilo se mu to, a uvidíme, co nám přinese druhé kolo. Tak ho to sliboval, že bude víc boxovat, teď se o to pokouší. Musel znovu hodit Hromka, nakonec se to daří, tak na půl opět. Hromek je v pozici, kdy by tu nohu mohl vyndat a začít poměrně rychle stávat. Hromek sa zase snaží o to vstávanie, nech sa tam do toho neponáhla. Holota sa mu snaží zafixovať jednu nohu a lepší si tú pozíciu. Hromek opäť v podstate bez problémov sa dokázal postaviť. Pasoval Holotu, má tam ten underhook, uvidíme, či sa mu podarí roztrhnúť aj tie ruky. Práve podarilo a preberá on iniciatívu na tom pletive. Uvidíme, či tam pôjde len do nejakých prestreliek, alebo sa pokusí aj o nejaký takedown. Tam by som skôr počítal, že využije svoje znalosti z tajského boxu do nejakého klinču. On je samozrejme veľmi dobrý v klinčích a teď Hlota znovu tak akože si úmyselne lehnul spíš na tý záda. Věří tomu svému jitsu, že dnes nieco dotáhne ze zad. Ale nevím, čas běží, jsme pomaličku v polovině zápasu a je to odvážná taktika. Teď tam má Hromek nohu, poměrně hluboko. Ne, Hlota to pustil, oba dva stávají se stejnou rychlostí a jsou zpátky v klinči. No, tam už to bylo vidět, že ta noha už je naozaj mokrá, už se to tam pretočilo Hlotovi. Už to bude čím ďalej tým ťažšie utiahnuť takto, pretože naozaj to spotené telo zafixovať a správne chytiť nie je žiadna sranda. Dobré koleno, ruka. Který v tajských klinčích strávil hodiny, on ve svých zápasech byl známý tím, že hodně klinčuje. Oh, loket, oba. Málo vidí. A ten Hlotův trošku trhnul Hromka pod levým okem. Okamžitě se spustila krev. Evidentně to Vaška nakoplo v cestě dopředu. Znovu silově bere Hromka na zem. Ten může být trošku otřesený po tom loktu,
Teď se navíc Zolota dostal do plného mountu, poměrně rychle a zadarmo. Holota je zatím rozhodně v nejvýhodnější pozici, uvidíme, jak si s ním poradí. No, vykašlal se na kontrolu, dál místo toho tvrdý levý úder, nevím, jestli to byl loket. A zase si lehá takhle na zem a bere na sebe Hromka. Takže do plného mountu v podstatě si s ním lahol. Hromek nemusí urobiť absolútne žiadnu snahu o takedown, ale Holota evidentne verí svojim submisiám o tým pokusom, že sa mu podarí utiahnuť Hromeka na nejakú paku na nohu. No úplne, jako, a zdá sa mi, že Dano Hromek začína byť unavený. Že mu tenhle spôsob boje prestáva vyhovovať a že Holota je daleko rýchlejší v tých přemísteních na zemi, v tých grapplingových výmenách v túhle chvíli. A že ta taktika, která nám může připadat zvláštní, teď začíná paradoxně přinášet ovoce. Tak ono, dlhší boj na zemi vždy pre postojára je nevýhodou, protože zatohnú mu ruky aj nohy, aj ten pohyb už nie je také rýchly, čiže v podstate tým Holota eliminuje tie najväčšie hromekové zbranie a čím ho ďalej takto ukontroluje a dlhšie ukontroluje na tom pletive, tak to ide všetko na jeho stranu. A myslím si, že v tých pár úderoch aj Hromeka celku dobre zasiahol. Zdal sa mi tak chvíľu, Hromek aj otrasený. No, Holota si hodně věří, ale opět propadl. Hromek mu dobře uhnul. Tak tohle je extrémně zajímavý a zvláštní zápas, ve kterém mám velký problém s tím, abych si to sám pro sebe nabodoval. Vy třeba ne, my tady u klece na to koukáme se Šerpejem a já úplně nevím, přiznám se. Pojďme si poslechnout rohy a ty si zatím rozmysli, komu bys to dal. Na ty nohy, když tu nohu chytneš, tak rozsvítí a běž nahoru na ně, jo? Nebude, mám chodit, napíj trošku. No. Pašku! Neutínej se na páku na nohu, využijte jako svít, rozumíš? Jo, když chytneš nohu, využijte jako svít, rozumíš se lidi? Jo? Pokud doložíte, to bude dobře hluboko. Když to bude dobře hluboko, stehnaj k sobě. Tak já musím rozhodnout. Chceš dohrát zápas, tady do toho, jo? Neupínej se na páku na nohu. Je fakt, že po ní Holota jde jako dost zavile. Nakonec to byl loket tady a hned dvojnásobný u toho pletiva. No tak jak to vidíš po dvou kolech? No, já to vidím velmi těsně, protože Holota sice se snaží zobrať Hromeka na zem, ale dvakrát ho zobral na zem tak, že ho dostal do hodné pozície, v podstatě ho na seba strhol. Takže tam ani nemôžeme hovoriť o nejakom úspešnom takedowne z jeho strany, skôr ten takedown možno bude pripísaný na Hromekovú stranu. No a som zvedal, čo vám prinesie do tretie kolo, ale Holota ma prekvapil, bol dobrý a presný aj v tom postoji. Zlepšil sa a začal mu vieřiť. Asi tá najväčší zmena v tom i zápase je, že od začátku druhého kola tomu postoji začal vieřiť. Samozrejme pomohlo mu, že také vidí damage na Hromkově tváři, byť není nějak zásadní pro vývoj zápasu. Relativně jednoduše jde Holota dopředu, tohle by si Hromek mohl vychytat, ale sám do takedownu asi nepůjde. A takedown docela zadarmo, tohle Hromek nezvládl. No a hlavne prvýkrát Hromek v strede klietky, tentokrát nemôže použiť na vstávanie pletivo, ak si ho tam Holota udrží a nenechá si ho odsunúť, tak by tam mohol zotrvať dlhšie, mohol by na ňom popracovať, uvidíme, či sa mu podarí pasnúť ten gard, prípadne či bude z toho gardu aktívny, čo zatiaľ vyzerá, že je. Hromek má stále tie nohy otvorené, Holota by to mohol skúsiť pasnúť. Až mu to kúznik radí, že je to otvorené, nechce skúsiť pasnúť aspoň do toho halfgardu, čo je už oveľa lepšia pozícia, hlavne mu tam menej veci hrozí.
to Stejto a Hromek sa opäť približuje k tomu pletivu a uvidíme, či sa mu podarí vysadnúť. A nie, Holota si prešiel do halfgardu. Trošku očukat hlavu Holoty, lokty, které ale samozřejmě nemají tak silnou, tak velkou sílu, nicméně nepříjemné určitě jsou dlouhodobě. Holota si neví v té pozici úplně s Hromkem rady. Správně vede tu ruku tak, aby silný Hromek nemohl upírat při stávání. No myslím, že až bude Vašek Holota sledovat zpětně ten zápas, tak si bude říkat, jak jsem mohl tolik věcí, které normálně dělám, nedělat. A je to samozřejmě ta nervozita, ten tlak toho zápasu, který cítí, že musí vyhrát za každou cenu. A zároveň ten tlak toho, že jsme po minutě a půl, možná i delším čase, zase se nám zasekla časomíra. No, dokonce už pouze 2 minuty do konce zápasu. A že to pořád není rozhodnutý zápas. Tak Holota určite spolieha na to, že má teraz nejakú kontrolu, aj keď tam nie je moc aktívny. Ale zase na druhú stranu ani Hromek tam nie je nejak extra aktívny, dáva tam tie krátke lakte, ale ani tam nevidíme teraz nejakú snahu sa postaviť. Holota sa za každú cenu snaží držať tie ruky okolo pásu a potrhávať Hromekov zadok pod seba, aby sa nedokázal postaviť aspoň cez jednu nohu. Vidíme, či vsadí na to, jak tý môj kolega Fajk, že ho uvála na tej zemi a nakoniec to dajú rozhodcovia jemu. Ale Hromek sa mu opäť postavil. Jo. A zase si udal Holota na sebe. Ale na té zemi nemá problém Holota dostať si presne do téhle situácie. Tam Holota si Hromka vezme v podstate kdykoliv. V každom kole si môžeme pripísať pokus o paku na nohu, každý bol neúspešný, no a uvidíme. Zápas sa nám blíži ku koncu a teraz je nadávnový Hromekovi, aby on bol ten aktívny, či sa pokúsa o nejaký takedown, ale krásne pretočenie. Sa tam snaží vyťahovať tú nohu, možno sa ju snaží preťahnuť až cez hlavu Hromeka. Ale sa z toho vymanil, ale sa stavia a zase bude odklepovať Holotu, to sme tu mali tiež už aj v prvom aj druhom kole. Hromek slyšel odklepáno 10, takže sa vrhnul za Holotou. Skúsil tam dát ešte nejaký úder a Holota s gongem přidal jeden. No tak asi bych to viděl na konec, na vítězství Václava Holota spíš, Václava Vaška Holota spíš, ale ty první dvě kola, nevím, rozpačitý zápas. Uvidíme, já bych se asi těž priklonil viac k Holotovi, zdálo se mi, že od polky zápasu byl aktivnější aj v tom stand-upe a na té zemi samozřejmě byl aktivnější, skúšal nějaké pozície si vypracovat, hlavně z té spodné pozície a z vrchu tam mal nějakou kontrolu. Nebola tam nejaká výrazná damage tej zemi. Uvidíme, ako to rozhodli bodoví rozhodcovia, ale ja by som sa tiež asi priklonil na stranu, že víťazstvo som dal skôr Vaškovi Holotovi. Holota má za sebou, promiň, 20 zápasov v amatérech. Měl tam skóre 16-4, ale dnes, ako kdyby tú kariéru začínal znovu. Bolo tam spoustu nervozity, spoustu nedotažených vecí a Hromek měl veľkou šanci na to jej poraziť, podľa mého názoru. A bolo tam veľa momentov, kedy sa mi zdalo, že Holota veľmi ľahko stratil tú pozíciu. Kedy sa Hromek pretáčal tak, že mal odokrytý aj krk. Holota tam mal obidva háky a neodkontroloval Hromek a nechal si ho pretočiť. No uvidíme.
Dámy a pánové, známe vítěze tohoto zápasu. Všichni tři bodoví rozhodčí rozhodli poměrem 29-28, a tedy poměrem 3-0 na body. Vítězí borec z Červeného rohu Václav Holota. Tak Vašku, jak bys si sám zhodnotil tenhle ten zápas, který mimochodem podle bodových si otočil ve druhém, ve třetím kole? To první kolo dali svorně tvému soupeři. Hele, abych byl upřímný, tak nemůžu to nějak objektivně hodnotit, protože jsem byl v zápase a v tom zápase já vždycky žiju v ten moment, nepamatuju se, co bylo předtím, ale přišlo mi, že jsem tam měl větší kontrolu, větší damage, ale může to být můj jenom osobní názor, ale za mě jsem ho vyhrál oprávněně. On tam ukázal krásný striking i krásné přechody do wrestlingu na zemi. Takže respekt jemu, ale je vidět, že ta komplexnost byla na mé straně a o tom dnešní MMA je. Dva momenty, o kterých mluvíš, jeden možná klíčový. Zdálo se nám, že ve druhém kole si tak nějak uvěřil více ve svůj postoj, speciálně když si ji otevřel loktem a od té chvíle si s tom postoji začal věřit. Cítil si to v tu chvíli taky tak? Hele, já mám trošku takový problém, že mám tendenci se utrhnout z řetězu od techniky, takže to se právě stalo, no. Já jsem zaseděl krev a viděl jsem prostě červeně. A druhá věc, Hromek dobře přetáčel ty tvé pokusy o takedown, překvapivě ti v prvním kole výborně stával. Ty se pořád snažil o páku na nohu, Andre Enders tím mezi kolo říkal, nesoustřeď se pořád na tu páku na nohu. Byl to pro tebe problém v hlavě, že to zase nevychází ten pokus o submisi? Ne, vůbec jsem neměl s tím žádný problém. Já jsem věděl, že do tohle zápasu už nejdu za nějaký záměr ukončovat, ale pomocí těch technik jakoby kontrolovat. Takže já jsem při každé technice viděl, jakoby, co bude nadcházet, a v hlavě jsem měl připraveno dál, protože jsem viděl, že Hromek je bojovník a že bude jakoby, mít dobrý přestupy do vstávání, takže jsme byli připraveni vlastně na každou jeho odpověď. A ukončeně se snažil samozřejmě, i když ty legloky byly takový, co jsem tam našel, ale vůbec nebyl plánovaný. Popravdě teda řeknu, že tady ve třetím kole jsem ho chytnul a slyšel jsem, jak mu totálně zakřupalo v koleni. Tak jsem zvědavý, jestli jakoby jsem to slyšel jenom já, nebo opravdu má něco s tím kolenem, protože to vypadalo fakt ošklivě. Tak doufejme, že ne, protože vítězství už máš. Je něco, na co jsem se nezeptal, co bys chtěl dodat? Hele, asi nic. Tak děkujeme moc a gratulujeme k vítězství. Václav Holota. Děkuju. Mohli jste mi říct všechno, vzali jste mi peníze, vzali jste mi pás, ale vítězství jste mi vzít nemohli. Protože v oktagonu je pořád jenom jeden král. Terminátor si jde proto, co kvůli pár dekům ztratil. Dejte mi můj belt, dejte mi dalšího soupeře a dejte mi můj belt, já chci zpátky. Carlos Vémola v bitvě o titul šampiona střední váhy s polským vyzivatelem Marcinem Naruškou. Vémola musí počuť moju pravou i levou rękę. Musí poprostu ležet i płakać po válce. Já vím, že vyhraju pro to, jak tu. Já tam radši chcípnu, než abych nevyhrál. Budu mě milovat, budu mě nenávidět, ale hlavně, že ten titul budu mít jak přes pravý, tak přes levý rameno. Jakože se Terminátor jmenuji. Přání fanoušků byla vyslyšena. Miloš Meloun Petrášek se konečně vrací do akce. Šampion lehké váhy Ivan Buky Buchinger v superfightu. Lucia Silent Killer Sabová hodlá čelit své dosud největší výzvě v podobě švédské bojovnice Cornelie Hall. Rozjetý Matouš Juráček je po skalpu Gábora připraven vyzvat španělského El Spectacula Primeru. A chybět nebudou ani domácí ženská jednička Lucie Pudilová, bomber Leo Brichta. A to vše doprovázené elektrizující atmosférou pod otevřeným nebem na ikonické Štvanici v Praze. Živě na octagon.tv.